V létě roku 1918 bolševici popravili cara s celou jeho rodinou. 6 z 9 ostatků nalezených u Jekaterinburgu jsou s pravděpodobností 99% ostatky členů carské rodiny. Zanedlouho se nicméně objevily pověsti, že některé z dětí mohlo přežít. Anastazia Nikolajevna Romanovová je živa a zdráva. Můj bratříček se hodně podobal svému otci. Honba za korunou. V pondělí ve 20.00 na CS History.